večer. Když jsem v loni zahajovala adventní vystoupení, přirovnávala jsem čerstvou sněhovou nadílku k ledovské zimě. A to jsem netušila, že letos budu ledovské vystoupení uvádět bez té sněhové nadílky. To bohužel ještě zařídit neumíme, ale paní učitelky si dokáží poradit se vším, takže za chviličku uvidíte, že i tohle jsme vyřešili. Moc a moc děkuju malým a velkým školou, povinným i nepovinným dospělákům, kteří nám pomáhali s přípravami, těm nepovinným školou, třeba panu Ryklovi, panu Ryskovi a stěžerským hasičům, kteří připravili zázemí. A vám děkuju za to, že jste přišli v takhle hojném počtu a chtěla bych vám popřát příjemný adventní podvečer a hlavně klidný, vlídný a laskavý adventní čas. Děkuju a hezký večer. Vyletí kometa z Betléma do světa a sedne si popleta na náš chlív. Thank you.